Naše poslední letošní tenisová hitparáda bude ve znamení turnaje mistryň. Závěrečné vyvrcholení sezóny pro 8 nejlepších singlistek, včetně Karolíny Plíškové a Báry Krejčíkové, a stejný počet elitních deblových párů se konalo po roční odmlce. Nehrálo se však v tradičním dějišti, koronavirem stále ještě uzavřeném čínském Shenzhenu, nýbrž na druhém konci světa, ve výšce 1600 metrů nad mořem ležící mexické Guadalajare. K vidění byl zase fantastický tenis a tohle je 5 nejatraktivnějších momentek, které jsme pro vás vybrali. V singlu hned 6 tenistek na Masters debutovalo a patřili mezi ně i Paula Badosa a Iga Świątek. Ve skupině na sebe narazili ve chvíli, kdy Španělka už měla účast v semifinále v kapse a Polka naopak věděla, že dál nepostoupí. Na rozloučenou si ale přeci jen dopřála vítězství. Badose zase pro změnu patřila tahle nejhezčí výměna. V jejímž závěru předvedla po lobu soupeřky skvělou orientaci na kurtu i cit pro míč. Garbiñe Muguruza sice v Guadalajare prohrála hned první zápas s Karolínou Plíškovou, ale pak už měly její výkony stoupající tendenci. Španělka, která horko těžko postoupila ze základní skupiny, pak v semifinále přejela krajanku Badosu a ve finále si poradila i zásluhou tohoto úžasného lobu s Estonkou Anett Kontaveit 6-3 a 7-5. Pro svou zemi tak na Masters získala premiérový singlový primát v historii. Vidění byly na mexické půdě nejenom technicky dokonalé údery, ale sem tam i čirá improvizace. Tak jako v případě nizozemské deblistky Demi Schuurs, která napoprvé jakoby se u sítě lekla zakončení a dohrála výměnu až o chviličku později. Jestli to byla finta, jak zmást soupeřky, klobouk dolů. Druhé místo našeho žebříčku patří všem aktérkám téhle úžasné deblové rally, kterými byly na straně jedné Tajvanka Su Wei Xie a Belgičanka Elis Mertens, na té druhé pak Kanaďanka Sharon Fitchman a Mexičanka Juliana Olmos. Přes střelku, které nescházelo vůbec nic, nakonec rozsekla vítězným volejem přesně na lajnu Elis Mertens. Vrchol posledního vydání naší tenisové hitparády v roce 2021 patří zaslouženě vítězkám čtyřhry Barboře Krejčíkové a Kateřině Siňakové. Letošní turnaj mistryň prošly Češky bez jediné porážky a odehrály v Guadalajare 5 úžasných tenisových představení. Tahle momentka je ze zápasu proti Fitchman a Olmos a dokumentuje, jak se v Guadalajare naše tenistky skvěle doplňovaly. Bára čarovala na síti, Kateřina pak rozhodla neuvěřitelně doběhnutým a poté fantasticky vráceným balonem. Barbora Krejčíková s Kateřinou Siňakovou tak v Guadalajare udělali tečku za parádní sezónou, kterou vyšperkovali grandslamovým titulem z French Open, olympijským zlatem z Tokia a na závěr i trofejí z Masters. Teď už nezbývá, než se těšit na podobné české úspěchy také v nadcházející sezóně 2022.